Hody ve Velkých Bílovicích trvají 3 dny a je to tradice, jejíž sláva daleko přesahuje hranice města. Obliba folkloru a lidových zvyklostí možná na mnohých místech upadá, to ale rozhodně není případ Velkých Bílovic. Jen pověstný nedělní průvod letos čítal 72 krojovaných párů. Když jsme šli vepředu, podívali jsme se za sebe, tak jsme snad neviděli ani nakonec pomaly. Bylo to paráda. Jak už zaznělo v úvodu, krojovaná veselice trvá ve Velkých Bílovicích celé 3 dny. V předchozích letech jsme pro vás zmapovali nedělní a pondělní zvyky. Jak ale vypadá úterní program? Začínáme tím klasickým příchodem na solo, kdy tancujeme ještě se starýma stárkama nebo loňskýma stárkama, když to řeknu takhle, kteří vlastně stárkovali rok před náma a čekáme na příchod vlastně našich stárek, kdy potom, co přijdou, máme teda vyhlášený od loňských stárků solo stárci, takže si s nima zatancujeme, máme vlastně takový solo tanec jenom pro nás dva, že se nás všetci dívají, což si teda samozřejmě užíváme. Potom, co si zatancují, normálně přichází solo ženy, což je jako vy podstažená, že vlastně nám škrobí v kroje, chystají nám to všecko, takže vlastně kluci si vemou maminky, babičky a jdu s něma tancovat. Potom většinu bývá solo kaštánci, což je zase pro ty menší děcka, že přišli s těma ženama, tak aby se teda nenudili a měli aj nějaký kokino, dostali za to prostě, že tady můžu běhat v těch malých krojách a všecko, tak si to užívají a potom ještě nás teda čeká poslední solo a to bude solo pro sponzorů, který nám vlastně dali víno nebo nám udělali spoustu ostatních věcí vlastně kolem těch hodů. Samozřejmě ani v úterý nesmí chybět slavnostní hodovní večeře, po které se ovšem ani zdaleka nekončí. Holky jdou za kluky, my kluci se třeba oblečeme i za holky, ale my jako letošní starci se tam teda budeme sedět a budeme poslouchat jejich písničky, co se nás vymysleli na všechny špatné věci, co se nám prostě letos nepovedly, nějaký krpy, co jsme prostě udělali, takže my si to všechno od nich vyslechneme a to je asi z toho úterý všechno. Je to už takový, je to teda to domácký, je to prostě to domácí prostředí a hlavně je to taková ta sranda spíš už večer, že už je to takový to končení těch hodů, takže ten stres úplně opadává a už si to jako fakt užíváme. Zajímalo nás, který hodovní den si místní stárci užívají nejvíce. Určitě pondělí, že máme zaváčku a jsou tady staří chlapi, s kterými si zaspíváme a kteří to taky umí pěkně rozjet, takže určitě pondělí. Jo, já s ním úplně souhlasím, protože to je fakt pro kluka, je to srdcová záležitost, skoro když tím folklorem fakt žije, tak se těší, že se jde do kádečka, zaspívám s tej taťku, nebo strýce, nebo s dědu, takže pro nás je to fakt jako srdcová záležitost tady toto. Hlavně to pondělí, tancuje se zaváďka a to pondělí je fakt nejdůležitější. Obliba folkloru mezi mladou generací je ve Velkých Bílovicích vysoká. Proto jsme se museli na závěr reportáže místních stárků zeptat, co u nich vzbudilo zájem o tyto tradice. Určitě je tam strašně důležitý ten základ od té rodiny. Určitě jsou ta děcka, co prostě sami od sebe vidí, že jejich kamarádi chodí v kroji a užívají si to, tak to chcou zkusit taky. Člověk musí mít tu podporu té rodiny, která je asi fakt nejdůležitější, protože ten kroj stojí dost peněz, není to úplně levná záležitost. Navíc ta rodina, když se tomu věnuje a fakt jako dávají tomu celý tělo i duši, tak prostě je podpoří, dají jim ušit ty kroje a všecko to tak prostě pasuje. Takže nejvíc člověka, nebo mě osobně teda do toho napasovala rodina, že všichni přede mnou chodili v kroji, babička byla stárka, takže my už jsme se tak nějak jako chytli podle toho.